Nazdar lidi, tady na Kaši a vítejte u dalšího dílu ze serveru Mine. Tak a pokud jste neviděli předchozí díl, tak zase jako vždycky odkaz na něj je právě teďko tady nahoře na obrazovce, můžete se na to mrknout. No a my se pustíme do toho, co nás dneska čeká, protože je to zase spoustu a spoustu věcí se tady od minule změnilo. Tak například mezi první změny, kterých si tady můžete všimnout, je, že zmizely ploty se zvířatama. Tady všude byly zvířata, tady byly krávy, tady byly ovce, prasata a slepice. A to všechno je pryč. Zmizeli. Ne. Přesunuli se tamhle dopředu, včetně tady našeho obilí a tak dále. Takže to bude jedním z prvních projektů, který dneska budeme muset udělat. A to vytvořit si nějaký nový pole, protože samozřejmě obilí budeme potřebovat pěstovat ve velkém. A mrkve nejspíš asi taky. Takže farmu dneska budeme potřebovat nějakým způsobem vytvořit. A pojďme si ukázat, jak se to vlastně změnilo. Jinak jsem nabral nějaký tady cracked bricky, takže jsem začal tak nějak pomalu, ale jistě přetvářet podobu hradeb, tak se tomu říká. Tady to ještě doděláváme, ještě potřebuju pár kamení, který musím natěžit, ale to by taky mělo být relativně rychle hotový. No a tady už jsou naše zvířata, tady máme krávy, ovce, prasata, slepice, většinu se nám jich podařilo přesunout, takže pohoda, tady mají více prostoru a mají se tady líp. No a tady jsem si naznačoval takhle ty naše záhonky, takže tohle to budeme muset zorat a zasít a tohle to tady budeme mít takhle krásně ve čtyřech pruzích. Nevím, jak to udělám, ne pěti, dobře, tak to je ještě lepší. Nevím, jak to udělám, jestli udělám třeba čtyři z obilí a pátý z mrkví, nebo jestli potom tady nějaký brambory. No a nebo jestli z těch mrkví udělám půlku mrkví, půlku brambor. Těžko říct, to ještě musím vymyslet, jak to budeme potřebovat, ale už teďko vím, že budeme potřebovat spoustu obilí, protože my budeme potřebovat ve velkém produkovat krávy a krávy předělávat na kůži. Předělávat je jiný výraz pro to, co nás čeká. Ale pojďme to teda tady tak jako trošku dodělat. Dát tady hlínu, zasít tady něco málo a bude to. Jinak tady ty slepice jsou tady tak jako na volno a to je tady schválně, protože ty, co se nevyšly tamhle do ohrady, respektive ty, co tam nedošly, tak ty jsem tady nechal takhle vypuštěný, takže tady mají vlastní svět, kde můžou žít a tak dále, tady dokonce s ovcí, možná ještě nějaký prase, nějaká kráva tady cestou bude, takže tak, pojďme se pustit do tohohle a pak nás dneska čeká ještě spoustu dalších věcí. Tak jo, první změna, tady takhle, a teď tady stačí jenom dodat hlínu, takže pojďme na to, a až to bude plný, tak se s vámi uvidím na další krok. Tak jo, vážení přátelé, další krok je hotov. Máme tady hlínu, no a teď už nás čeká jenom tady to všechno zvorat. Takže se do toho pustíme. No a až to bude všechno zvoraný, tak jo, ještě jeden mezikrok, potřebujeme sem dát nějakou vodu. A já mám jenom dva kýble, takže no, to bude zajímavější, ale nějak to půjde.
Tak jo. Zoráno máme, no a teď už jenom zasadit a potom čekat, tady nám to krásně, krásně se zavlažuje. Takže, takže paráda, vážím přátelé. Takže pojďme to teď dozasadit a to bude v podstatě z tohohle projektu pro dnešek zatím všechno a můžeme se pustit konečně na nějaký ty další. No a je zasazeno, vážení přátelé, takže tento projekt, projekt Farma, tak bych zatím považoval za úspěšně splněný. Tohle se nám bude produkovat všechny rostliny, které teď potřebujeme. A samozřejmě máme jich i dalších spoustu, ty potom nasázím nejspíš někde okolo. Ale tím pádem jsme tady ušetřili spoustu prostoru a můžeme tady začít budovat právě ten náš hrad a nádvoří a tak dále, všechno, co tady bude potřeba. Takže to je velice fajn. Ale dneska já jsem chtěl začít pracovat na pár důležitých věcech. Za prvé trošku pohnout naší gold farmou, tam se půjdeme podívat, co nás tam čeká. Za druhé tady začít trošku, my tady máme stěny, my tady máme hradby. Ale na těch hradbách samozřejmě musí být stráže. Co by to byl za hrad, kdyby tady byly jenom stěny? Ano, že ano. Prostě pavoukům by to neodolalo. No a takže tady budeme stavět nějaký ochozy a tak dále. A na to teda budu muset sehnat ještě nějaký suroviny. Takže možná ještě půjdu taky trošku benchminovat. No a ještě jedna změna od minule. Mimochodem velice příjemná. Tak máme tady Fortune 3 krompáč se nám podařilo oenchantovat. Takže pak, když najdeme něco, a teď konkrétně mám na mysli spíš diamanty, tak teď už konečně je můžeme Fortune krompáčem rozkopat a budeme je mít trošku ve větším počtu než jedna ku jedný, jako tomu bylo do teďka. Takže to je super zpráva. Já si teď půjdu možná do toho benchminu a hned jsem tady zpátky. Kopu si to tady, kopu a narazil jsem na diamantů kopu. Podívejte, jeden blok z nich už jsem ukopal tady nahoře. Ale ono to vypadá, že jich je tam opravdu spoustu. Tak já se pro jistotu jistím, že mám silk touch krumpáč a výborně, podívejte na to. Krásná hra, spousta diamantů. No paráda, paráda tohleto. Ještě redstone, ty brďo, to je bohatá žíla tady. Žílo. No, krása. Krása, krása, krása. Já budu teda ještě chvíličku pokračovat, ale to hlavní, co jsem potřeboval, tak jsme našli 8 diamant oreček. Uvidíme, kolik diamantů z toho vypadne. Já chci ještě dodělat tady ten krumpáč, protože on už má málo durability. Já nechci, aby prasknul, ale chci, aby jsem z něj vymáčk maximum, protože pak ho spojíme s jedním, který má úplně přesně takovýhle enchanty, který máme ještě doma, a uděláme z ní efficiency 5. No a to potom bude větší sranda. Takže to nás dneska ještě čeká. A ty brďo, konečně. Já si vždycky říkám, že když už se tak jako snažím přestat s tím branchminem, jo, když už se tak jako chci vrátit domů, takže vždycky začnou padat prostě ty nejzajímavější. Já vždycky úplně si nemůžu dovolit přestat, protože zrovna když bych přestal, tak zrovna určitě o blok dál by byly ty diamanty. Takže doufám, že to tak máte taky a pokud ano, napište mi to do komentářů. No a já jdu tady pokračovat v branchminu a pak se uvidíme nahoře a rozebereme si naše diamantové dědictví. Tak jo, jsme doma. No a teď máme speciální úkol. Mimochodem vyházel jsem si tak nějak věci, co jsem natěžil. Našli jsme toho poměrně docela dost. Spoustu železa, spoustu zlata, spoustu redstoneů a taky spoustu uhlí. Takže paráda. No a pojďme teda společně tady, protože mi musíte přinést nějaký štěstí, tak pojďme společně tady rozkopat všechno, co tady je. Ne, tyhle ty diamanty. Tak, 8 bloků a dostaneme z toho díky našemu úžasnému Fortune 3 krumpáči 17 diamantů, no tak víc než dvojnásobek, no tak paráda, paráda, vážení přátelé. Takže 17 diamantů beru jako úspěch. Pojďme teď opravit náš krumpáč, který vidíte, durabilita 1. Opravdu jsem z něj vymáčk, co se dalo. No a pojďme ho teď opravit. Já tady mám ještě jeden někde. Tady, přesně tenhle ten. Takže tyhle si dva teď spojíme a to můžu udělat rovnou teď.
Kterým způsobem to bude jednodušší a méně nakladné? 11 levelů nebo 13 levelů? Výsledek je stejný, takže 11 samozřejmě zaplatíme. Tak, efficiency 5 a můžu ho ještě přejmenovat na třeba Nakashiho Samokop. Tak, Nakashiho Samokop. Unbreaking 3, efficiency 5, ideální pracovní krumpáč. Takže, vážení přátelé, teďko máme Suprovej krumpáč, máme natěžíno, máme i docela dost diamantů, což je paráda, můžeme to přidat tady k tomu. 29, to už je velice slušný. No a pojďme teďko se pustit do něčeho dalšího. Tak jo, jsem tady zpátky, nabral jsem pár levelů, snažil jsem se level 30, ale v rámci pokroku této epizody pojďme se do toho pustit a 30 nazbírám teda někdy trošku déle. Pojďme se teďko vrhnout do toho, co nás čeká tady s těma radmama. Zaprvé dodělám tady ještě jednu tuhle vrstvu, koukám, že mi tady chybí. A já jsem teda značně v deficitu kamení, ale nějaký si tady vypíkám, což je fajn. Ježišmarja, ty bambusy mizej hrozně rychle. Já budu potřeba tady udělat nejspíš nějaký hopper bych si tady mohl udělat. Tak pojďme udělat tak jednu čestku. Tak, nějaký železo k tomu si vezmeme. Pět kousků. Tak, a pojďme si udělat hopper. Tak, hopper napojíme takhle sem. Tak, dobře, a do tohohle z toho dáme všechny naše bambusy, co máme, a oni by se měli tam krmit do toho. Tak, tímž pádem, jo, doplňuje se nám to tady, tímž pádem by tohle to nemělo zas tak rychle dojít, tady nahoru potom možná ještě dám nějaký kamení, aby se nám to, no a víte co, nějakou automatičtější přepíkárnu teda samozřejmě taky v plánu máme, ale prozatím tohle to by mohlo stačit na předělávání kamene a tak dále. Takže, pojďme vzít tohle to, co máme u sebe, udělám z toho briky a mám takovej jednodušší plán na to, co tady s těma hradbama vyvedeme. Takže pojďme napřed dodělat tuhle tu vrstvu a hned jsem tady zpátky. Dobrá, tady to máme všechno stejně vysoký, tady to ještě doděláme, ale zlem k úspoře. Já fakt mám hrozně málo cobblestoneů, teda jako cobblestoneů mám ještě relativně dost, ale přepečenýho stoneu. Já bych tam měl zase začít kopat silktačem, ale to má ještě svůj čas, vážím přátelé. Pojďme teďko vzít to, co máme. A udělat z toho stéry. Let's ty, zdajíme straka. A takto. Já budu potřebovat tyhle ty schody. A potom ze dřeva uděláme plenky. A tady z toho slaby. Já si myslím, že slabu tady mám ještě poměrně dost. Takže ty asi tady taky naberu. Ať to hezky využijeme. Ještě tady koukám jeden stack. Tak, no a postup bude následující. Tady takhle od vršku téhle těhle si hradeb, dáme vždycky schod, směřující takhle, vedle něj potom dáme tenhle ten slab, no a tady, tohle to jsem ještě úplně nedomyslel, ale rád bych to měl tady takhle trošku vyzdvihnutý, aby to bylo trošičku vejš, takže ty schody potom dám nějakým způsobem takhle tam a já to možná teďko udělám takto. Asi ten první bude nejdůležitější. Tak. Čili tohle to bude profil těch hradeb. Takhle. A my tohle to okopírujeme, nebo ne okopírujeme, ale prostě uděláme podle tohohle na zbytku těchto hradeb. Alespoň tak nějak, jak to půjde. Já nevím, jak to půjde tady, protože ten tvar je tady docela organický. Takže u tohohle si nejsem úplně jistý, jak to půjde zvládat, ale teoreticky, když takhle půjdeme a tady takto, no asi to tak udělám, že uděláme vyloženě jednu vrstvu kolem té, co tady už máme a okolo ní ty slavy. A musím si taky dávat pozor na to, aby ty schůdky byly správně odtočený, což snad budou, ale uvidíme. Takže mě čeká tohle to teď dodělávat a uvidíme se s vámi, až budu mít kousíček hotovej a zkoukneme, jak to vypadá. Tak, došli mi starakové, vážím přátelé, no a jo, jako tady ze zhora, to nevypadá vůbec špatně, ještě samozřejmě tady přijde něco potom, aby to nebylo takovýhle jednotvárný, ale pojďme se podívat, jak to vypadá ze spoda. Zvenku a tak dále.
No, já si myslím, že to vůbec nevypadá špatně. Já si myslím, že to naopak vypadá docela zajímavě. A ještě teďko jenom zvolím nějaký cibuří tady, nebo něco takového, aby to nebylo, jak říkám, takhle jednotvárný. Ale mně se tam líbí ta kombinace toho dřeva s tím kamenem a i ten tvar je docela zajímavý. Takže já jsem teda už vyplejtoval všechny naše schody, ale myslím si, že by to mohlo takhle fungovat. No a tady nahoře teď aspoň budeme mít prostor, kam umístit naši stráž. Tady budou právě panáčkové z naší armády, kteří budou takhle stát a takhle budou hlídat, co se tady děje, kde se to tady děje. No a přemýšlel jsem, že bych třeba mohl jako to cimbuří tady dát buď ploty, a s tím, že by byly vždycky po dvou, to by mohlo vypadat zajímavě, a nebo nějaký, no, pojďme zkusit ty ploty, to by mohlo vypadat dobře. Tak, vážení přátelé, právě nám tady dohořeli fantomové, no a my se pojďme pustit do toho cimbuří. Co když to udělám takto ne, ale takto. Takto a tady by vždycky mohl stát ten pandulák, ten strážnej. A tady další, a tady další. Tady je asi možná problém spíš v tom, že nevíme, jak nám to tady vyjde, protože některý by museli být třeba takto, a potom takto. Jo, aby tam mezera byla plus minus, takhle nějak. Ale pojďme se hlavně především podívat ze spoda, jak to vypadá, protože no, nejsem si tím úplně jistý. Nejsem si tím úplně jistý, vážení přátelé, a vertikální half bloky ještě nejsou. No, nevím, nevím, vážení přátelé. Vzhledem k tomu, že my ten tvar té hradby máme fakticky docela různorodý a organický, tak asi tohle to nebude úplně nejlepší varianta. Takže dejte mi chviličku, já se nad tím zamyslím a zkusím přijít s nějakým lepším nápadem. Dobře, dobře, já pořád se nemůžu rozhodnout, jestli tohle je dobrá varianta nebo ne. Dá tam prostě jednoduše takhle plus minus zase s nějakou mezerou bloky. Tady na tom kousku to je, tady na tom kousku to není. A já asi poprosím vás, abyste mi dali vědět, jaká varianta se vám líbí víc, jestli ta s těma cimbuříkama, a nebo bez. Takže poprosím vás v komentářích o radu. No a já to prozatím takhle nechám. Stejně na to zase bohužel ještě nemáme suroviny, ale jako takový nástřel bych řekl, že to docela funguje. Pojďme teď ale opustit naše hradby, já na těch zase zapracuju samozřejmě a tady nás ještě čeká dodělat ten balkón a všechno tohle. Ale pojďme se teď vrátit k naší zlaté farmě. A zde, přátelé, na naší zlaté farmě, pojďme si ukázat, co se tady vlastně změnilo. My jsme tady totiž trošičku pracovali na streamu, no a dali jsme sem sběračský systém na naše dropy. Nutno říct, že co jsme ho postavili, tak jsme tady vlastně od té doby nebyli, ale v podstatě to funguje teď tak, že kdykoliv nám spadne nějaký prasák takhle dolů, propadne tímhle tím, no tak spadne sem na tyhle ty hopry. Mimochodem, přinesem si ještě nějaký další, takže pojďme to tady doplnit. A konkrétně blablabla, kam to dáme třeba sem. Tak a na druhou stranu taktéž, tady nám chybí, myslím si, že dva. Paráda. Tak, teď už bychom měli mít pokrytý všechny tyhle ty plochy. Super. No a teď už jenom počkat na to, až nám tady spadnou nějaký prasata. Jinak nadále to funguje tak, že kdyby jsme chtěli z nich získávat nějaký expy, tak samozřejmě můžeme tohle s tou pákou to tady takhle za tento a oni se spadnou. Akorát je potřeba si dávat pozor, když tady nějaký máte, tak když to pustíte dolů, tak oni se nezabijou pádem, si myslím. Takže dobrá, já nevím, jestli tady budu avkovat teďko nebo ne. Každopádně pořád na cestě čeká nasbírat spoustu těchto těch magma bloků a dodělat tady ještě nějaký tyhle ty plošinky a ještě trošku předělat systém těchto těch vajec, protože v podstatě, co vy jste mi psali, tak je lepší, ne jako to mám já, tady mít tyhle ty plošinky dva bloky od sebe, ale mít tady tři bloky od sebe a v tom případě oni jak z toho horního, tak z toho spodního, pokud to dáte do prostředka, vidí to vajíčko a útočí na něj. Takže tak. Já si akorát nejsem jistý, jak tam potom funguje zamezení spavnování ghastů. To popravdě vůbec netuším. Takže proč je tohle zavřený? Dobře. Takže
Takže jo, tohle to funguje, akorát potřebujeme zvýšit plochy a dejte mi asi vědět do komentářů ještě, co si myslíte o tom, jestli mám tyhle ty plošinky dát 3 bloky od sebe, nebo je nechat 2 bloky od sebe, protože takhle to funguje, akorát je tady zatím málo míst, na kterých se můžou spavnovat, ale co, podle toho, co píšete, tak by to mohlo být efektivnější 3 bloky od sebe. Tak, mi když tak dejte vědět. No a vážení přátelé, já si myslím, že tady pro dnešek už to bude asi všechno. Já mám spoustu dalších projektů, ale no, jak to tak bývá na všechny, budu muset trošičku naavkovat a nebo potěžit a získat suroviny a tak dále a tak dále. Určitě bychom se do budoucna měli pustit do nějaký automatizace, protože já jsem tady všechno v podstatě dělal teďko ručně a dělal jsem to tak schválně, nechtěl jsem následovat cestu ostatních tady na serveru, který jako první věc, co udělali, tak vytvořili všelijaký farmy na všechno možný. Já naopak pronásleduju tu cestu toho exponenciálního růstu, to jest, že my tady vlastně začínáme, tím pádem nemáme nic a postupně tak jako budujeme, zlepšujeme, vylepšujeme a postupně se dostáváme k tomu lepšímu výsledku a postupně automatizujeme ty úkoly, které jsme doteď museli dělat ručně. Takže to nás teďko do budoucna čeká, nějaký ty automatizace, nějaký ty farmy a jo, bude to doufejme fajn, tady už máme nějaký loot z předchozího ranu. Tyhle ty čestky vlastně budu muset taky přesunout, takže víte co? No to je asi jednoduchý způsob. Tak, včetně tady kraftiáku, teď nám to tam všechno napadá. To samé tady, je to trošku nevhodně takhle na straně, ale mělo by to tam všechno zmizet a zahučet. Tak. Super, tak jo, tím pádem i máme spoustu mečů pro naši armádu a co tady tak jako koukám, tak máme i nějaké to zlato, co můžeme umístit do našeho obchodu. Já si asi ještě, než se vydáme do obchodu, mimochodem tam je taky jedna malinkatá změna, tak si možná ještě počkám na ten level 30 a zkusíme si enchantnout meč, protože mně by se hrozně moc hodil meč s looting trojkou. Jsme doma, 30 levelů máme, no a můžeme zkusit oenchantovat ten meč. No a vzhledem k tomu, že já nechci úplně plejtvat meče diamantový, tak pojďme si udělat ironovej. Budu potřebovat samozřejmě jednu tyčku a nějaké ty želízka. A vzhledem k tomu, že to budu mít na farmu, tak by to nemělo vadit. Mimochodem jsem si nechal tady péct nějaké další naše zlato, takže to potom můžeme vzít taky do toho našeho shopu. No a pojďme zkusit štěstí, jsou to pouhé 3 levely, ale spousta minut čekání, než se nám tady naspavnují pavouci pro mě. Takže pojďme zkusit štěstí s mečem, já mám enchanták tady dole u farmy, abych nemusel běhat tak daleko. Stejně musím. Ale pojďme to tady dát dohromady. Tak toto a vážení přátelé, držte mi palce, looting trojka, sharpness 4. No dobře, pojďme to zkusit. Škoda. Unbreaking 3, Knockback 2 a Sharpness 4. Je to dobrý meč, ale bohužel pro naše účely zase nevyhovující. Nevadí. My si tady tenhle ten meč na něco využijeme určitě. A aspoň jsme nepřišli o diamantový meč. I když já bych samozřejmě potom mohl použít ten grinder, abych to z něj obrousil a tak dále a tak dále. Ale čeká nás potom udělat si další 3 levely a zkusit to znova, ale to už nikdy zase příště, třeba dneska zase na streamu. Pojďme se teď podívat na náš shop na spawnu. Jsme tu, vážení přátelé, no a náš shop tady pořád ještě stojí, výborně. Jinak jiného nového tady moc nepřibylo, krom tohohle obchůdku. A tenhle jsem se trošku vylepšil, ale to už jsme si ukazovali na streamu. A tady u nás, vážení přátelé, jsme nechávali 16 zlata a za jeden diamant. Tady taktéž, takže tady teďko můžeme tohle to všechno tak jako krásně do zásobit, tak. A 13 zlatých ingotků, no, ale jo, počkat. Dobrý, máme další 16, takže tady můžeme dát ještě třeba jeden. Tak, kdyby náhodou někdo měl zájem o zlato, tak se tady u nás může nakoupit. Jinak tady Louis Vuitton gatě a Gucci gatě pořád nenašli svého zájemce a ale nevadí, to samozřejmě nevadí. Tak jo, vážení přátelé, ale pro dnešek si myslím, že tohleto
už bude tady ode mě, ze serveru Mindle všechno. Já se s vámi uvidím dneska zase na streamu, takže doufám, že dorazíte od 7 hodin večer na YouTube, pokud koukáte v den vydání. Jinak streamy jsou pravidelně každé pondělí, středa, pátek od 7 hodin na YouTube, od 9 hodin na Twitchi. A kdybyste třeba i na Twitchi neměli follow, tak určitě dožeňte, odkaz na ně dole v popisku. No ale já se s vámi loučím, uvidíme se tam na streamu, no a prozatím, čau čau.